si tatínek zase vymyslel výlet. Už ho prý nebaví jezdit po leteckých dnech samotného, tak abych jela s ním. Moc se mi tedy nechtělo. Před 14 dny jsme se letěli vykoupat k moři a 6 hodin sezení v letadle bylo opravdu trochu moc. Naštěstí po České republice to není tak daleko a tak jsem souhlasila. Naším dnešním cílem byla aviatická pouť v Pardubicích. Tatínek byl jako u vytržení ze starých letadel, mě zaujaly spíše stánky se suvenýry a občerstvením. Cestou ze Strakonic jsme se zastavili při Byslavě, trochu se vyvenčit na bruslích kolem Sázavy. Jen jsem se po startu začetla do 4lístku, tak už jsme přistáli na Vysočině. Když začalo pršet, skočili jsme do Kaněte a přes Železné hory jsme za chvilku byli v Pardubicích. Tady už bylo zase krásně. Zatímco tatínek obdivoval veterány, já jsem se zastavila u vizážistky a nechala se trochu přikrášlit. Ještě jednou jsem si objela stánky a podívala se na mažoretky. Potom jsme se přesunuli do naší expediční obludy, abychom se trochu ohřáli. Pustili jsme si Piráty z Karibiku a šli spát. Ráno brzy vstáváme a letíme na další leteckou pouť, tentokrát do Přerova. Poprvé poletím vrtulníkem. Tatínek letí se strejdou Romanem školním letadlem, protože se tam s ním chtějí předvádět. Vstávat se mi moc nechtěl, tatínek mi ale slíbil, že poletíme kolem hradu z pohádky o princezně Jasměnce a létajícím ševci, tak jsem byla hned jako rybička. Vyčistila jsem si zuby a už jsem seděla ve vrtulníku, abych to náhodou nezmeškala. Vrtule se roztočily a letí se. Když jsme přiletěli do Přerova, tak jsme si prošli letiště a došli se podívat na místní vrtulníky. Tatínek mi cestou pořád ukazoval letadla, na kterých tady v době kamenné létal. Rozplýval se nad jejich čísly, která prý souhlasí s čísly v jeho starém zápisníku letů. Raději jsem si šla proběhnout opičí dráhu. U stánku se šperky jsme koupili nové, zaručeně pravé diamantové náušnice. I tatínek musel uznat, že bez nich by to prostě nešlo. Hasiči předváděli své stříkačky a na vysokozvěžných plošinách vozili do nebe děti. Vojáci ukazovali tanky, naleštěné motorky a auta. Jistě bych si dokázala vybrat. Všude kolem pak stála vystavená letadla. Pak jsem si chvilku hrála na modelku u tatínkova letadla. Protože byla docela zima, tak jsme si zašli na pravý vojenský guláš. Po obědě jsem se na chvilku natáhla ve sluncem vyhřátém vrtulníku a probrala se, až když jsme byli zpátky v Pardubicích. Přestoupili jsme do Káněte a přeletěli do Veselí. Ráno nás čeká další dobrodružná výprava na bruslích. Pojedeme kolem Labe z Nymburka do Poděbrad a zpět. Nikdy jsme tam ještě nebyli. Musíme se ze vzduchu podívat, kudy vlastně pojedeme. Po večírku na letišti u strejdy Martina uleháme pod křídlo. Po probuzení nakládáme brusle a chystáme se na cestu. Jen doufám, že budu mít čas dočíst zprávy z Třeskoprsk.
středisku jsme našli celkem bez problémů. Cestou jsme se zastavili na zmrzlinu a podívali se na tenis. Při jízdě proti proudu Labe jsme si užívali krásného teplého dne a romantického okolí klidné řeky. Chvilku jsme se honili a tatínek se na oko zlobil, že mu ujíždím. Za necelou hodinku se za zákrutem řeky objevil pro českou historii tak důležitý Poděbradský zámek. Chvilku jsme odpočívali a čekali, jestli nepopluje nějaká loď, kterou bychom si mohli stopnout na cestu zpátky. Nic nejelo a tak jsme přes jez z Dymadla přejeli řeku a dojeli jsme do parčíku pohrát si na dětském hřišti. Konečně jsme mohli sundat brusle. U sochy krále Jiřího na nás už čekala maminka, která se zrovna vracela z výletu do Krkonoš. Za odměnu po dalším náročném dni jsme se navzájem pozvali na oběd a vyrazili zpět na nymburské letiště, odkud jsme se po vydařeném výletu opět vydali každý se svými povinnostmi všedních dnů.